Po zisku v roce 2016 vykázala Česká národní banka za loňský rok ztrátu. Pane guvernére, proč vznikla? Ta ztráta je výsledkem přepočtu našeho hospodaření do českých korun. Jsme česká entita, byť speciální podle zvláštního zákona, a samozřejmě musíme vést účetnictví v českých korunách. A protože 90x%, téměř 100% vlastně naší bilance na straně aktiv tvoří zahraniční devizové rezervy nebo rezervy v cizích měnách, tak pochopitelně, pokud dojde k posílení české koruny, to znamená kurz koruny vůči referenční měně, řekněme euru, se změní jaksi ve směru zhodnocení české koruny. Jinými slovy, například, jestliže euro z úrovně 27 se posune na úroveň 26, tak o 1 korunu, tak samozřejmě na těch rozsáhlých devizových rezervách to znamená účetní ztrátu. Čili když budeme mít rezervy, řekněme příklad 120 miliard euro, no tak když se nám samozřejmě v průběhu toho účetního období zhodnotí kurz o 1 korunu na euro, no tak je to 120 miliard ztráty, která se promítne do toho hospodářského výsledku. Dobře, co to ale znamená pro lidi a pro ekonomiku? Pro občany České republiky, ale potažmo i pro českou ekonomiku to de facto neznamená nic. Za prvé, my nejsme nijak propojeni s veřejnými financemi. My jsme prostě samostatná ekonomická jednotka, která stojí mimo veřejné finance, a z hlediska celkové ekonomiky to taky žádný reálný dopad nemá, protože samozřejmě ta ztráta vstoupí do našeho kumulovaného hospodářského výsledku a bude v budoucnu uhrazena z našich budoucích zisků. Podobně tomu bylo například i v minulosti, dá se říct? Přesně tak. Česká národní banka měla například ztrátu kumulovanou po období snad 13 let. Ta vrcholila někdy v roce 2007 rozměrem zhruba 200 miliard korun kumulované ztráty. Čili po mnoho let to bylo standardní výsledek hospodaření České národní banky, který byl přirozeně vyvolán právě tím, že docházelo k postupnému zhodnocování nominálního kurzu české koruny vůči euru. To je zase důsledek našeho v podstatě jaksi rozvojového modelu ekonomiky, protože my jsme ekonomika, která se snaží dohánět ty nejvyspělejší země Evropské unie. To se děje samozřejmě v průměru rychlejším tempem růstu hrubého domácího produktu, čili ekonomického výkonu, ale také se to děje u nás právě tím zhodnocováním kurzu, to znamená jeho apreciací, jeho posilováním, protože na rozdíl třeba od některých jiných zemí, my jsme země nízkoinflační a máme v průměru víceméně stejnou inflaci, jako mají právě ty jádrové země, staré země Evropské unie. Pokud se zkombinují tyto věci dohromady, tak nutně musíte mít prostě na svých devizových rezervách účetní ztrátu. A jak říkám, tak jako ukázal minulý vývoj až do toho roku 2007 zhruba, nic to pro českou ekonomiku, pro její veřejné finance neznamenalo a stejně to bude i teď. Znamená to tedy, že ztráta České národní banky není nic neobvyklého ani nic, co by mělo veřejnost nějak znepokojovat? Rozhodně. Není to vůbec nic neobvyklého. Podobné záležitosti vidíme u jiných centrálních bank, které jsou, řekněme, centrálními bankami podobných zemí, menších otevřených ekonomik, které dohánějí svým ekonomickým výkonem ty vyspělejší země a dochází u nich mimo jiné právě k nominální apreciaci. A nikoho by to nemělo znepokojovat, není proto důvod. Co se vlastně děje se ziskem, pokud jej Česká národní banka vytvoří? Pokud vytvoříme zisk, což se stává samozřejmě v letech, kdy apreciace, zhodnocování koruny buď neprobíhá vůbec, nebo je naprosto zanedbatelná, nebo dokonce dochází k oslabení koruny,
tak samozřejmě ten zisk slouží k úhradě těch minulých ztrát. Pokud by byly uhrazeny definitivně, tak slouží k vytváření určitého rezervního fondu pro ty potenciální budoucí ztráty. To nastalo například v letech 2013-14, kdy po zavedení kurzového závazku došlo přirozeně k nějakému mírnému oslabení koruny, řádově okolo 5%, a to samozřejmě vytvořilo poměrně robustní účetní zisky a z těch byla vlastně sanována ta dlouhodobá minulá ztráta, o které jsem hovořil, která kulminovala někdy kolem roku 2007. Znamená to tedy, že zisk centrální banky neslouží jako případný zdroj financí pro státní rozpočet? V našich podmínkách tomu tak nebylo a není. Je to dáno prostě tím rozvojovým modelem české ekonomiky, jako dohánějící ekonomiky a rolí centrální banky v situaci, kdy máme současně relativně nízkou inflaci, čili používáme i tu nominální apreciaci kurzu. K tomu přibližování se ekonomické úrovni vyspělých zemí. Jednou se to stalo v nějakém minimálním rozsahu, snad v roce 1993, podle mých informací, kdy zisk v rozsahu 45 milionů, nebo jeho část v rozsahu 45 milionů byla převedena na státní rozpočet. Od té doby nikoliv. Samozřejmě pokud by ty zisky nastaly, tak v budoucnu budeme uhrazovat tu kumulovanou ztrátu, kterou teď opět máme. Už letos vlastně část té ztráty uhradíme z rezervního fondu, který jsme si vytvořili v těch letech 13 až 16. Pak budeme uhrazovat ten zbytek, no a budeme tvořit zase nějaký rezervní fond, abychom byli připraveni na případné výkyvy tohoto typu. Český státní rozpočet nebo veřejné rozpočty naštěstí podle mě nejsou navyklé na to, aby dostávali nějakou pravidelnou dotaci z výnosu hospodaření centrální banky. V tranzitivní ekonomice, jakou jsme, nebo v podstatě jakési další fázi toho tranzitu jsme, to nedává smysl podle mého názoru. A asi to není ani naší rolí, abychom vytvářeli zisk. Přesně tak. My máme jasně dané úkoly, mandáty z ústavy, zákona o ČNB, z primárního evropského práva. My se máme starat o cenovou stabilitu, čili proto děláme měnovou politiku. Máme dneska za úkol pečovat také o finanční stabilitu, proto děláme tu makroobezřetnostní politiku vůči bankám a dalším institucím. Staráme se samozřejmě o peněžní oběh, platební styk, jsme bankou státu, a máme některé další úkoly, čili to jsou naše úkoly, my nejsme komerční organizace, která by měla za úkol vytvářet zisk. Zisk je v podstatě nějakým vedlejším produktem nějakého našeho vnitřního účetnictví, ale rozhodně to není náš cíl. Pane guvernére, já vám děkuji za rozhovor. Já děkuji.